Dobrý den, já se jmenuji Jiří Kuhn a připravil jsem si pro vás prezentaci, která se teda týká FPGA technologie a jejího využití v high performance computingu. Vím, že co se týká toho přehledu přednášek, tak ode mě se tam nějak neprobublalo to info, takže vy vlastně asi nevíte úplně, co čekat tady od té přednášky. Já jsem ji pojal tak, že jsem vlastně, bych vás rád seznámil s tou technologií hradlových polí a vlastně relativně jako do detailu a potom na konci jsme se zamysleli nad tím, jak by se to dalo využít nebo jak se to začíná využívat teda v tom high performance computingu. Jinak působím tady už docela dlouho na vlastně FITu jako externí doktorant. Teď aktuálně jsem na katedře číslicového návrhu, takže případně takhle by se dalo na mě sehnat kontakt do budoucna, kdybyste chtěli třeba se ještě doptat nebo tak něco. Mimochodem, zeptám se, kdo z vás má nějaký znalosti třeba o hradlových polích nebo se s nima setkal trošku? Jo, super. Tak v tom případě je to akorát zaměřený, protože, jak říkám, rád bych vás zejména seznámil s těma hradlovýma polema a myslím si, že potom už vám bude jasný, jak se dají dobře používat nebo dali by se dobře používat na ty výpočty. Takže tady je nějaký stručný přehled té dnešní přednášky. Na začátku se zanoříme relativně hluboko až na úrovni jednotlivých tranzistorů a pak vlastně budeme stoupat po té úrovni abstrakce nahoru, až se dostaneme zase na nějaký ty vyšší celky a programování a tak dále. Takže nejdřív, co jsou to FPGA? FPGA neboli takzvaně Field Programmable Gate Arrays jsou tedy v českém překladu programovatelná hradlová pole. To field znamená, že jsou jakoby programovatelná takzvaně v poli, neboli až u zákazníka, nebo v tom konečném vlastně zařízení. To znamená, nemusí se nějakým způsobem dopředu připravit, ale můžou se tam v podstatě dát jakoby nepopsaný a potom se doupravit, doprogramovat, donastavit. Jo? Ono ten pojem programovat není asi úplně přesnej, tak to se dá udělat až potom na místě a zároveň se to dá i na místě předělat. Je to teda pole logický hradel, k tomu se ještě dostaneme, co je logický hradlo a co dělá, který se nějakým způsobem dají nastavit a propojit. A tím vlastně se vytvoří ta požadovaná funkce, co ten čip má dělat. Asi první, co vás napadne, je, jaký je rozdíl oproti běžnému mikroprocesoru. Běžný mikroprocesor je teda vlastně univerzální stroj, který se dá libovolně programovat pomocí vlastně, nebo podle vlastně toho, jak dokázal pan Turing, tak dokáže splnit jakoukoliv algoritmizovatelnou neboli spočítatelnou úlohu, což teda nejsou úplně všechny, ale je to velká většina. Ačkoliv jsou dnešní procesory vlastně hodně moderní a rychlí a velmi složitý, tak svým způsobem pořád jsou to univerzální stroje. To znamená, že jsou pro ten daný úkol, ať už se to týká čehokoliv, vlastně zároveň dost neoptimální. Jinými slovy, když prostě zpracováváte nějakou úlohu, třeba sčítáte dvě čísla ve formě bitů, tak pořád ten procesor vlastně okolo má spoustu logiky, která v tu chvíli se nevyužívá, když se sčítají ty čísla. A vlastně jenom žere elektřinu, případně prostě zabírá ten prostor toho čipu, který by mohl být využitý na to, aby místo toho třeba dělal rychlejš tu samotnou úlohu. A právě to je rozdíl oproti těm hradlovým polím, který vlastně jsou v daný moment přesně nastavený na tu danou úlohu. To znamená, mají zdánlivě fixní funkci, která se tam vlastně nakonfiguruje. To znamená, že pokud se to udělá dobře, tak vlastně ten čip v tu chvíli je plně, nebo téměř plně, jak si ukážeme, optimální z hlediska té dané úlohy. On v tu chvíli nemůže dělat nic jiného, ale dělá to, co má dělat, tak dělá velmi rychle a efektivně. A teď teda, jak to FPGA funguje uvnitř. Tak jak jsem slíbil, jdeme úplně dolů. Začneme na úrovni tranzistoru. Asi v podstatě každému z vás bude jasný, jak tranzistor funguje. Je to v podstatě takový elektronický přepínač, který má vlastně tři nějaký
vstupy, lomeno výstupy podle toho, jak se to veme a pomocí vlastně, když přivedu nějaký napětí nebo náboj nebo proud, podle toho, jak je to ty transistoru, tady je vidět normálně klasický starý bipolární transistor, který už se popravdě dneska nepoužívá, dneska v té elektronice máme takzvaný unipolární transistory, který mají trochu jiný schéma, ale princip je v podstatě stejný. Když se na něj teda přivede to napětí, nebo tady v tom případě proud, tak ten transistor se sepne a propouští proud. Je to opravdu elektronický přepínač jako od světla. Pokud takovýhle transistorů vlastně spojím víc a víc, tak dokážu vytvořit překvapivě hodně zajímavý funkce a v podstatě složit libovolný zařízení, včetně teda toho klasického počítače, který znáte. Tím se dostáváme trochu o úroveň vejš a to jsou vlastně na úroveň hradel a logických funkcí. Já když vemu vlastně několik transistorů, tak dokážu s pomocí z nich sestavit nějaký základní takový logický prvek, který dělá nějakou logickou operaci. Typicky je to AND nebo OR funkce, což znamená, že vlastně můžu přivést tady v našem případě na to hradlo na to první, což je endovský hradlo, tak vlastně můžu přivést vlastně na A a B, přivedu buď jedničku nebo nulu, to znamená jeden bit a na výstupu mám právě výsledek té logické funkce. To znamená třeba u toho endu je to, že když vlastně oba ty vstupy jsou jednička, tak na výstupu je taky jednička. Kdyby to byl OR, tak stačí, aby jeden z nich byl jednička a na výstupu bude jednička. No a z takovýchhle vlastně základních logických funkcí potom já jsem schopen zase skládat vyšší a vyšší celky. Ty samotné hradla se dají realizovat hrozně moc způsobama, proto vlastně někdy třeba můžete vidět na YouTube nějaký zajímavý videa typu, jak někdo sestavil počítač prostě s nějaký dětský stavebnice. A to je právě přesně tady na tom principu. On vytvoří to hradlo klidně mechanicky, že je to nějaká soustava ozubených koleček, který právě plní tady tu funkci. A když potom těchto těch jim vytvořených hradel zase spojí víc a víc, tak už dokáže vlastně zase jakoby dělat složitější a složitější věci. Tady, jak jsem říkal, tak je vidět ty dvě základní vlastně hradla, které plní ty logické funkce AND a OR. Úplně napravo vidíte ty pravdivostní tabulky, které právě říkají, když je na vstupu něco, tak co bude na výstupu. Tyhle ty hradla se potom nějakým způsobem dají jakoby negovat, to znamená otáčet vlastně ta funkce a na základě toho se dá, jak říkám, vytvořit téměř cokoliv. Pak jsou k tomu i docela složitá teorie, nějaký takzvaný de Morganovy zákony a tak dále, který vlastně nám říkají, že já pomocí jednoho typu těch hradel můžu sestavit v podstatě libovolné zařízení, což je už teda jakoby matematicky dokázaný. Tady je potom vidět, jak to v praxi vypadá. Tohle to třeba úplně nalevo ten obrázek, tak to je teda na starší technologii postavený vlastně NAND hradlo, to znamená negovaný AND, tak tam vidíte, že je na to potřeba v podstatě tři transistory, jeden trošičku složitější a samozřejmě nějaký další doprovodné součástky. Napravo potom vidíte, jak vypadal čip z takzvané TTL logiky, což byla takzvaná transistorová logika, který právě obsahoval čtyři tady ty NAND hradla, který vlastně v té době se to, jakoby ty složitější funkce, ještě než právě přišly první programovatelné počítače, tak se vlastně řešily tak, že se nakoupilo i z takovýchhle čipů a různě se propojily ty jejich nožičky, ať už prostě se spájily nebo na nějakých nekontaktních, nepájivých kontaktních polích vlastně propojily ty jednotlivý hradla do těch funkcí. Už vám asi začíná docházet vlastně, že to programovatelný hradlový pole je právě o tom, že máme k dispozici spoustu takovýchhle hradel, ale díky softwaru si je můžeme propojit libovolně a nemusíme to teda jakoby drátovat. A těch hradel je opravdu hodně, k tomu se ještě dostaneme. Jo. Tak teď už jsme zase skočili na nějakou vyšší úroveň abstrakce, to je takzvaný kombinační obvod. Kombinační obvod to je v podstatě soustava těch hradel, který plní nějakou určitou funkci. Například tady to, co vidíte, tak je vlastně odčítačka. Jo, tady vlastně máme tam nějaký vstupy X, Y, zase bitový. Pak je tam nějaký bin, což je jakoby přenos z vyššího nebo nižšího řádu, podle toho, jak se na to díváme. A nám to vlastně realizuje rozdíl mezi těma dvěma bitama. Takže tady vidíte, že je na to potřeba právě, že jsou na to potřeba vlastně tady nějaký dvě endovský hradla, jedno orovský a dvě xorovský. Xor je funkce exclusive or, což znamená, ta vrací jedničku, jenom když ten jeden z těch vstupů je jedna.
To znamená vrací jedničku v případě, že x je 1 a y 0, anebo naopak, ale ne, když jsou oba stejný, ať už jsou obě jedničky nebo obě nuly. No tady to jsou teda negace, ty not hradla, ty jenom obrátí tu vlastně ten signál, který jim tam jde dovnitř. No, tady je sekvenční obvod. U něho se trošku zastavím. Sekvenční obvod, to je zase z terminologie teda těch prostě jakoby té techniky. Je to v podstatě paměť. Takhle je realizovaná v počítači paměť, ale ne paměť jakoby nevolatilní, to znamená paměť, která se udrží, pokud vypnete ten počítač z elektriky, ale tohle je volatilní paměť, která vlastně drží tu hodnotu jenom, když je počítač v elektrice. Úplně typická situace je, nebo typická realizace tady těch obvodů je cache paměť v procesorech, v grafických kartách, nebo i prostě jinde, kde nějakým způsobem potřeba hodně rychlá paměť, která ovšem nemusí vydržet po tom, co to zařízení odpojíte z elektřiny. Tady nahoře vidíte obrázek, to je vlastně, jak je z hradel složený jeden takzvaný D flip-flop, paměťový prvek, ono se to nazývá různě. Je to prostě paměťová buňka, která v jeden okamžik do sebe nahraje nějakou hodnotu a v další okamžik ji pošle jakoby na výstup. No a když se potom právě takhle veme víc těch Dček, tady jsou třeba 4 a takhle se propojí, tak dostanu takzvaný posuvný registr, který vlastně podle toho, tady je vstup CLK, což jsou hodiny, tak podle toho, jak mi kmitají ty hodiny, takže třeba v běžném procesoru třeba na 2 GHz, nebo řekněme na jednom, aby se to líp počítalo, takže na jednom, to znamená jeden klik vlastně trvá 1 nanosekundu, tak já vlastně každou nanosekundu jakoby tu hodnotu, co je tady v tom Dčku, tak když přijde náběžná hra na hodin, tak ji pošlu do dalšího Dčka, pak do dalšího, pak do dalšího a pak se mi to takhle vrací. Takže já tam vlastně takhle rotuju ty hodnoty a dokážu si tam vlastně udržet jakoby v běhu 4 bity, teoreticky. Jo, samozřejmě to Dčko může i jedno být jenom zacyklený a samo do sebe posílat a jakmile tam přijde nějaký třeba vstup, který já potřebuju, což už tady není jakoby vidět, tak mi tu hodnotu pošle dál. Jo, takže takhle typicky jsou třeba řešený registry v mikroprocesoru, jo, který právě jsou nesmírně rychlý, protože tohle je opravdu hodně rychlý, ale zas ta kapacita není tak výborná, jo, protože třeba pro srovnání vlastně flash disk nebo SSD disk, co máte v počítači, tak ten samozřejmě využívá jiný princip, tam nebudu zabíjet úplně do detailu, ale tam se vlastně používá vlastně nějaký kondenzátor, jeden transistor, jenom jeden, a ten vlastně dokáže udržet ten jeden bit a dokonce teďka, jak jsou ty více bitové buňky, tak vlastně díky nějaký takový složitější logice, kdy já rozlišu napětí na tom kondenzátoru, tak dokážu vlastně do jednoho toho kondenzátoru uložit vlastně 2, 3, teďka se mluví dokonce, že budou snad 4 nebo 5 jakoby bitů v jednom tom kondenzátoru. A na tom mi vlastně stačí jeden kondenzátor, nějaký rezistor a jeden transistor. Zatímco tady vlastně na jedno to Dčko potřebuju tolik těch hradel a viděli jste sami, kolik jako já na to jedno hradlo potřebuju transistorů. Takže tady v tom pohledu je to jakoby horší, ale zase na druhou stranu je to hodně rychlý. A dokáže to vlastně běžet, když je to třeba přímo v jádru procesoru, tak tohle dokáže běžet přímo na tý, nebo je nezbytný, aby to běželo na rychlosti přímo toho jádra procesoru. To znamená dneska třeba u těch moderních Intelů i AMDček až třeba kolem 5 GHz. Tak, teď se dostáváme zase na vyšší úroveň abstrakce, ale už budeme v podstatě nahoře, jo, takže už se nemusíte bát, že by to bylo ještě takhle pořád, jako by jsme stoupali. Tohle je takzvaný logický blok. Vy, když někde si třeba nastudujete nějaký datasheet nebo prostě nějaký leták od nějakého hradlového pole, tak obvykle ten výrobce se tam chlubí tím, kolik je tam uvnitř těchto logických bloků. Jo, on neříká, kolik je tam hradel, neříká, kolik je tam transistorů, říká prostě, kolik je tam těch logických bloků. Ale je to strašně jako takový zavádějící, protože na druhou stranu každý ten výrobce, ten logický blok realizuje trošku jinak. Takže se nedá úplně to jako porovnávat. Řekněme, že první vlastně čip, který se objevil v roce 85 od firmy Xilinx, tak měl v sobě zhruba asi 64 takovýchhle paměťových, teda takovýchhle logických bloků. A vy jste si je mohli libovolně propojit a udělat nějakou funkci z nich. Teď vlastně musíme trošičku jakoby udělat takový paradox a říct si, jak funguje ten logický blok. On totiž funguje zase kapku jinak, ale ze znalostí těch hradlových polí vlastně teď už vám to bude jasný, jak to funguje.
Ten logický blok vlastně je k tomu, aby realizoval nějakou základní tu kombinační funkci. Jo, jak jsme si tam předtím ukazovali, že prostě třeba nějakou odčítačku, sčítačku nebo něco takového. Jo, samozřejmě já, když potom složím x takovýchhle logických bloků, tak můžu realizovat zase složitější funkce. Ale ten jeden samotný blok vlastně realizuje jenom kousek. No a ty výrobci jakoby přemýšleli, jak to udělat, aby se vyhnuli nějaký zbytečný redundanci, tak se rozhodli, že vlastně tady do toho jednoho logického bloku, což je teda v rámci toho FPGA ta nejmenší nějaká programovatelná jednotka, tak zahrnou tady ty takzvaný lookup tables, jo, to je ta zkratka LUT, tady to je nějaká sčítačka a tohle je právě to Dčko, ten paměťový čip, co si pamatuje ten vstup a vlastně točí ho dokola, dokud mu neřeknu, pošli ho dál. Asi jakoby tady na tom není moc co jakoby říkat na tom Dčku nebo na té sčítačce, ale co jsou ty lookup tables. To je vlastně takový trik, jakým způsobem si ušetřit výpočetní práci a setkáte se tím i prostě čistě v softwaru. To jsou vlastně předpočítané tabulky výsledků. Jo? Když si třeba vzpomenete ve škole, že jste počítali, já nevím, nějaký goniometrický funkce síny, kosíny, tak vlastně byla možnost, že jo, naťukat do kalkulačky, ta to spočítala, měli jste hodnotu. Ano, ale třeba lidi prostě v té samé škole 30 let před váma neměli kalkulačky, tak to řešili tak, že vzali tabulky, což byla vlastně knížka, kde prostě si našli, pro jakou hodnotu ten sinus má, jaký výsledek. No a takhle přesně fungují zjednodušeně ty lookup tables. Tam je vlastně napsáno v té tabulce, že když bude na vstupu A, B a C nějaká hodnota, tak jaký mi má vrátit výsledek. A ono to vypadá hrozně primitivně, ale já tím vlastně můžu realizovat jakoukoliv funkci, kterou si vlastně zamanu. Prostě si řeknu, no tak když bude prostě A 1, B 0 a C tak 1, tak mi vrať na výstup jedničku. Když to bude jinak, tak mi vrať 0. A já vlastně takhle jakoby zdánlivě tady z těch primitivních věcí můžu složit velmi složit, nebo vlastně libovolný funkce. No, dneska ty logické bloky mají typicky víc těch vstupů než ty 3, mají jich až 8, a tady to je taky mírně jakoby složitější. Ale v podstatě teda takhle vypadá ten logický blok a ač to vypadá hrozně primitivně, tak já když jich mám x, přičemž ten x v dnešních těch moderních čipech je až třeba prostě jakoby v tisících, ve statisících, jo, teďka ty největší mají i přes milion tady těch obvodů nebo okolo 10 milionů, já vlastně tím dokážu opravdu realizovat cokoliv. K tomu se ještě dostanu. No takže takhle vypadá teda ten logický blok. Teď vás asi zajímá, když tam mám těch logických bloků x tisíc nebo milionů, jak to potom vlastně funguje. A k tím už se dostáváme vlastně k tomu, jak se to hradlový pole nějakým způsobem nastavuje nebo programuje, nebo se říká konfiguruje. Je to vlastně, dělá se to vlastně tak, že já mám tady ty logické bloky nějakým způsobem tam v nějaký mřížce na tom čipu a je jich opravdu hodně. A já vlastně pomocí toho jakoby konfiguračního programu, protože on to, jak říkám, není to program v pravém slova smyslu, to znamená, neplní se nějaký instrukce, ale prostě se řekne, takhle to nastav a odteď to takhle bude fungovat. Tak já vlastně pomocí tady té konfigurace nastavím, který jakoby drát se propojí se kterým v rámci toho čipu, nebo která ta datová cesta se propojí se kterým. Na to jsou různý způsoby, některý už jsou hodně historický, ale pro představu. Vlastně na začátku se začalo dvěma způsoby, že tam opravdu byly takzvaný fuse nebo antifuse, to znamená pojiska, antipojiska. Jinými slovy, buď ten drát byl napevno propojený, každý s každým, a já jsem řekl, tak tenhle ten mi přepal, tenhle přepal, tenhle přepal, to znamená prostě ty pojisky se jakoby zničily a tím pádem jsem dostal to nastavení. No ale v tu chvíli už to nešlo předělat, takže to bylo takový jako, bylo to programovatelný hradlový pole, ale šlo prostě jenom jednou nastavit a tím to haslo. Nebo naopak jsem právě, ty pojisky byly jakoby opačný, to znamená, když jsem je přepálil, tak začaly vlastně jako fungovat a propojili mi to. A to je celkem jedno. To byl jeden způsob, to byl jako ten statický. Druhý byl dynamický přes SRAM, což je vlastně jakoby
statická RAM, která je právě tvořena těma D-čkovejma klopnejma obvodama, který si právě pamatují, jsou hrozně rychlí, ale pamatují si jenom, když jsou v elektrice. No tak právě ta SRAM vlastně fungovala tak, že já jsem někde měl nějaký externí třeba disk nebo počítač, který měl v sobě uložený tu konfiguraci. Ta se nahrála do tady té SRAM, když to zařízení nastartovalo a vlastně v tu chvíli se dynamicky mi propojily ty cesty a to zařízení začalo fungovat tak, jak jsem chtěl. No a když jsem to pak zase vypnul, tak vlastně to zařízení se zase rozpojilo a už to zase vlastně byl univerzální čip, ale nenastavený. No, takže to bylo vlastně, nebylo to zrovna odolné proti nějakým výpadkům elektřiny. Pak se začaly používat vlastně takzvané ROMky, read-only memory, které vlastně existovaly, jak ten vývoj šel dopředu, přes nějaký jakoby PROM, což je prostě jakoby programovatelná read-only memory, EPROM, to je jakoby, ta první se dá prostě jenom naprogramovat zase jednou a pak to prostě drží a už se to nedá změnit. EPROM, ta se dá naprogramovat a když ji chcete vymazat, možná jste se s tím někdo setkal, nebo jste to viděl v muzeu, tak ten čip nahoře má vlastně takový malý okýnko, do kterého, když zasvítíte ultrafialovým světlem, tak v tu chvíli se vlastně to nastavení smaže. A zase to pak, vy to naprogramujete, zase to drží, dokud nepřijdete zase se silným ultrafialovým světlem a nesmažete to. Ta poslední paměť je EEPROM, ta se dá už vymazat elektricky, to znamená, když tam pustíte nějaký napěťový třeba náraz nebo něco takového, tak mi to tu konfiguraci smaže, můžu to znova naprogramovat. No, dneska už se v podstatě výhradně využívá ta flash paměť, která vlastně drží tu konfiguraci po dobu, co to zařízení je vypnutý. To znamená, já to jakoby nahraju na tom, u toho čipu je nějaká jakoby malinká fleška a ta si pamatuje to nastavení a v tu chvíli, když to zařízení nastartuje, tak se mi to rychle prostě propojí a mám z toho tu funkci, co chci. No, tady mám ještě poznámku ohledně té dynamické konfigurace nebo rekonfigurace. To je jakoby hodně zajímavý, protože vlastně doteď, co jsem vám jakoby povídal a ono to pořád tak typicky platí, tak je to tak, že prostě se s tím FPGA pracuje, nějakým způsobem máte ho připojený třeba k PCčku nebo přes nějakou síť, to je celkem jednoho, někde máte a když si řeknete, tak teď chci, aby to dělal tuhle funkci, tak se jakoby zastaví to fungování toho čipu na chvilku a pošle se tam ta nová konfigurace. Ono se to zase nastaví a zase se to zapne a jde to dál. Ale teď se právě začne objevovat technologie pro takzvanou dynamickou rekonfiguraci, což znamená, že ten čip vlastně běží. On si jakoby na základě nějakého programu něco jakoby uvědomí a sám sebe přenastaví. Jenom třeba část sebe vypne a přenastaví se za běhu, aniž by prostě ten výpočet nebo prostě to, co tam probíhá, ten proces vlastně přestal fungovat. No a zase a ta část, která se přenastavila, tak se hnedka jakoby zapojí do práce a pokračuje se dál. A tohle prostě trvá v řádu jednotek, milisekund nebo i míň, jo, což je prostě skvělý. Takže v podstatě, když ten čip potom řeší nějakou složitou úlohu právě třeba v rámci nějaký toho HPC, tak on vlastně dokáže plynule reagovat na ty požadavky. No, což jako donedávna nešlo a právě proto do budoucna to bude dávat ještě větší možnosti, co se týká toho high performance computingu. Tak, intelektuální vlastnictví. To je hodně zajímavá věc v rámci těch hradlových polí. Je to v podstatě o tom, že teď už skoro ani jakoby nejde, nebo nemůžete, nebo by to bylo zbytečný, koupit si to hradlový pole, který vlastně je opravdu jenom jako nepopsaná stavebnice. Vy z pravidla k tomu buď dostanete, nebo si dokoupíte, teda to intellectual property, což znamená, že vy si jakoby dokoupíte nebo teda dostanete už rovnou nějaký hotový funkce. A ty funkce můžou být dvou jakoby typů. Buď jsou to jakoby je to tam hard intellectual property anebo soft IP. Rozdíl mezi nimi je obrovský. To soft IP je vlastně to, že vy si koupíte dopředu nějaký hotový nastavení, nějaký program, který vám realizuje nějakou funkci, co chcete. Jo, třeba jak jsme si tam ukazovali tu sčítačku, tak to samozřejmě byl super jednoduchý příklad, ale představte si, že byste potřebovali prostě sčítačku, která sčítá třeba 2024 bitů dlouhý čísla.
A teď byste to, buď byste to prostě sami si psali a zkoušeli a je to jako je s tím docela práce. No a nebo to prostě budete mít hotový a jenom si to tam v podstatě nahrajete a máte to tam v tom čipu. A připojíte k tomu svoje další věci, jo, protože nejde o to, že ten čip v tu chvíli by uměl jenom jedno, ale vy tam v podstatě si do něj poskládáte, co se tam vejde. To právě záleží na tom, kolik je tam těch bloků, těch logických bloků, jak jsem předtím o tom mluvil. No takže to je ta soft verze. Ta soft verze někdy je to až jako v podstatě trošku jako vtipný, protože vy třeba můžete do toho čipu nahrát celý jakoby procesor softwarovej. A opravdu takový existují. Jo, představte si, že byste třeba měli, chtěli byste si simulovat, já nevím, nějaký starší procesor, třeba 486, tak vy byste ji jakoby vzali a ona by se vám složila vlastně v tom čipu. Ona by samozřejmě vevnitř vypadala jinak, než vypadala, jakoby, když byla fyzicky vyrobená na tom čipu. Ale funkce by byla úplně stejná a díky nějakým dalším nastavením byste opravdu mohli, to by byl opravdu jako reálný simulátor toho čipu. A takhle samozřejmě můžete udělat cokoliv. Můžete udělat prostě řadiče, kontroléry, armovský procesory, můžete udělat prostě různý nějaký speciální čipy, který vlastně řeší nějaký třeba zpracování dat nebo třeba obrazu a tak dále. Tak to jsou ty soft IP. Ty hard IP jsou možná ještě zajímavější a to je v tom, že vlastně vykromě, a je to dneska úplně typická situace, vykromě vlastně, když si koupíte to FPGAčko, tak tam kromě toho jakoby hradlovýho pole samotného máte okolo dodaný různý další napevno vyrobený části. Typicky jsou to právě ty armovský procesory. To znamená, vy máte to FPGAčko a máte tam třeba 2, 4, někdy i víc prostě armovských jader, plus nějaký řadiče třeba Ethernetu, operační paměti a tak dále. Takže tohle to vy vlastně vůbec nemusíte jakoby řešit a vy si jenom do toho hradlového pole samotného dáte to, co jakoby vy potřebujete, tu vaši specialitu a to ostatní všechno si propojujete tady z těch už hotových částí. Protože samozřejmě tady ty hotové části, které jsou vyrobené jakoby na míru, tak jsou vždycky jakoby efektivnější a ještě rychlejší než přece jenom ty propojené lookup tably a kombinační logika a tak dále. No, tím se trošku jsem nakousl vlastně tady to téma a to jsou, jaký je rozdíl mezi tím hradlovým polem a zákaznickým čipem. To, ta ASIC zkrátka znamená Application Specific Integrated Circuit, to znamená jakoby vlastně integrovaný obvod vyrobený na míru nějaký té aplikaci. V podstatě každý obvod, když se na to podívám úplně jako zhora, který se používá v elektronice, tak je ten aplikačně specifický. I vlastně procesor. Protože vy vlastně si necháte vyrobit čip, který plní nějakou určitou funkci. Ať už prostě, já nevím, dokáže zpracovat signál z myši nebo právě dokáže zpracovat x86 instrukce, takže je to procesor, nebo je to prostě, já nevím, v mobilu cokoliv, jo, prostě co zpracovává třeba polohový data. Je to prostě čip, který se přesně jakoby nadrátuje a vyrobí tak, aby fungoval přesně na tu funkci, co je potřeba. Přičemž ta funkce může být samozřejmě i univerzální programovatelnost, to taky jde. Problém je, že je to hrozně drahý. Když chcete prostě vyrobit cokoliv, a je opravdu něco jakoby drobného, tak ty návrhy jsou minimálně prostě a rozjetí výroby je minimálně v milionech dolarů. Samozřejmě potom už jakoby vy zaplatíte na začátku hrozně moc a pak už ty čipy jako sekáte prostě za pakatel, za pár dolarů třeba kus. Jenomže to byste si prostě museli objednat třeba 100 tisíc, jo. No a to jakoby se zrovna ne úplně pro každou aplikaci hodí. Na druhou stranu tady ty čipy jsou hodně jako potom efektivní, výkonný, rychlý. Typicky to bylo vidět teďka na tom, když byla vlastně ta kryptománie, tak jestli jste to někdo sledoval, tak jste věděl, že na začátku vlastně se to běžně počítalo na univerzálních procesorech, pak se přešlo na grafické akcelerátory a jak lidi furt přidávali ten výkon, tak vlastně stoupala ta náročnost těch výpočtů. No a pak už vlastně tady počítat to na tom běžném univerzálním hardwareu prostě bylo jakoby neefektivní, hrozně pomalý, tak se přešlo, nebo právě proto se přešlo na ty zákaznické čipy, které vlastně uměly opravdu, byly vyrobeny jenom na tu jednu konkrétní funkci a tu dělali teda nesmírně rychle a efektivně. Problém je ale v tom, že samozřejmě takovýhle čip, jakmile se trochu změní požadavky, tak prostě už se nedá použít, protože je prostě přesně nastavený na to, jak má fungovat. A stejně tak, když vlastně na tom pracujete a zjistíte třeba nějakou chybu, tak je to hrozný jakoby průšvih, protože
to neopravíte. To musíte nechat prostě vyrobit novou revizi, která tu chybu má opravenou. To jsou takový, teďka je to často vidět, když třeba se zjistí nějaká chyba v procesoru, většinou bezpečnostní chyba, tak vlastně typicky to byly teďka ty vlastně spekulativní útoky na Intel procesory, tak tam jako v podstatě vy nemůžete to nějakým jednoduchým způsobem opravit přímo v tom čipu, tak se to dělá nějakým jakoby takovou oklikou, bypassem přes BIOS, že nějak prostě tu funkci třeba zakážete, zpomalíte, trošku ji upravíte, což má většinou hrozný dopad na výkon. Přičemž kdyby ale bylo možné to opravit přímo hardwareu, tak by to byla třeba maličkost, ale nejde to, protože už je to prostě takhle vyrobený. Tak. Tady to asi vám začíná být jasný, jakoby, v čem je ta výhoda a nevýhoda těch Hradlových polí. A to je teda hlavně to, že se dá opravdu konfigurovat, měnit, upravovat, opravovat. Cokoliv se s tím dá dělat za běhu. Ač je to vlastně oproti těm zákaznickým čipům samozřejmě míň efektivní i o něco pomalejší, tak pořád je to mnohem rychlejší a mnohem efektivnější než výpočty na prostě na běžným univerzálním stroji, jako je právě mikroprocesor nebo třeba i ta grafická karta. Ta míra, já tam zmiňuji tu míru redundance, no viděli jste sami, že ten jeden logický blok třeba obsahuje vždycky tu sčítačku, vždycky to Dčko, vy ho třeba nemusíte využít, vám by stačily jenom zrovna v tu chvíli ty lookup tables, no ale máte to tam, takže nějaká redundance, nějaká zbytečnost tam je, ale pořád je to jakoby dobrý. Na co se to používá? Mimo toho HPC, o kterém se ještě zmíním, tak typicky se to doteď hodně používalo v situacích, kdy například chcete vyvíjet software pro zařízení, který ještě není vyrobený. Prostě nějaká firma rozběhne výrobu čehokoliv, třeba i nový herní konzole nebo něco takového. A ona v tu chvíli ještě nemá ten čip, který by potřebovala, tak vlastně si ho jakoby nasimuluje v tom FPGAčku a už může začít tvořit software pro ten čip, který teprve přijde prostě třeba za rok, za dva, podle toho, jak je to prostě rychlej vývoj. A oni v tu chvíli vlastně už budou mít třeba 90% softwaru hotového a jenom dostanou ten čip, na kterým si teda ověří, že to fakt funguje tak, jak čekali. Což jakoby jim ušetří spoustu prostředků. Nebo další využití, maloseriová výroba. Když opravdu nechcete vyrábět miliony kusů nějakého hardwareu, tak se jakoby, ač jedno to FPGA je dražší než ten zákaznický čip, tak pořád se to jakoby vyplatí třeba jich koupit prostě několik stovek tisíc a dělat to takhle, než teda si nechávat vyrábět ten zákaznický čip. Nevýhoda, mírně složitější rekonfigurace u zákazníka. Přece jenom, když máte prostě, já nevím, potřebujete aktualizovat aplikaci v mobilu, tak je to prostě čistě softwarová záležitost, tak je to přece jenom jednodušší, než jakoby zákazníkovi posílat novou tu rekonfiguraci toho FPGAčka, zvlášť pokud nepodporuje tu dynamickou rekonfiguraci, o který jsem mluvil. No ale jako není to zas tak hrozný, jo, takže to je jenom taková podle mýho drobná nevýhoda. Tak. Jak se FPGA programuje a konfiguruje? Dřív se to dělalo hlavně pomocí schémat. Jak jsem vám tam ukazoval ty obrázky s těma hradlama, tak v podstatě takhle to přesně vypadalo. Programátor nebo prostě ten člověk, co to chtěl udělat, tak seděl u počítače a opravdu tam dával ty hradla a natahoval mezi nima dráty. Pak zkoušel, jestli to funguje, simuloval to a tak dále, testoval to. On je s tím, jako i dneska je s tím docela ještě jako hodně práce oproti typickému softwarovému vývoji. No ale tohle prostě, jakmile se ty aplikace začaly zesložiťovat, tak už to bylo nemyslitelné, protože jako jeden člověk se v tom ztratil. A to i když prostě teda si to rozdělili s více kolegama a každý řešil jenom kousek, tak i tak to bylo moc složitý. Proto se přešlo víceméně už trvalé na vlastně popis, ono se tomu říká popisovací, ne programovací jazyky, pomocí teda nějakých jakoby hardware description jazyků. Nejznámější je to VHDL-ko anebo Verilog. Napravo můžete vidět, jak vypadá to VHDL-ko. Hodně to připomíná třeba Pascal nebo ono to původně vychází z ADI, z programovací jazyka, nebo to připomíná třeba PLSQL, jestli někdo programujete databáze, tak v podstatě všechny tady ty programovací jazyky vypadají hodně podobně, protože vycházejí z ADI. Je zajímavý, že ta ADA vznikla původně a vlastně to VHDL-ko taky vzniklo původně na požadavek Ministerstva obrany USA, který chtělo
nějakým způsobem standardizovat. Myslím, že to bylo někdy na konci 70., na začátku 80. let, nejsem si úplně jistý, tak chtělo standardizovat vlastně popis hardwareu, protože hardware je takový dost nebo aspoň v té době byl těžko standardizovatelný, každý si to vyráběl trošku jinak, tak oni řekli, dobře, vyrábějte si to, jak chcete, ale my tady prostě máme takovýhle jazyk, který to popisuje a říká, takhle je sčítačka, dělá tohle a tohle, takovýhle je výstup a my to budeme jakoby pasovat právě přes ten jazyk. Takže když to bude splňovat tady ty věci, tak je to v pořádku. Takže takhle právě vznikly tady ty jazyky, který je zajímavý na tom to, že třeba teďka se hodně u moderních programovacích jazyků vyšší abstrakce, jako je třeba Java a C++, tak se hodně mluví o nějakých třeba jakoby rozšíření z hlediska paralelizace, aby právě umožnili nějakou nativní paralelizaci kódu a tak dále. To třeba to vlastně VHDL-ko má jakoby přirozeně, protože vlastně hardware je plně paralelní neustále. Jo? Tam prostě ty procesy probíhají, ať chcete nebo ne. Takže vlastně na jednu stranu je to výhoda, na druhou stranu to klade nějaký nároky na programátora, protože to musí mít jakoby na zřetel. Tak, tím se dostáváme k výrobcům. V podstatě dneska, nechci říct, že jsou dva, jich víc, ale tyhle dva ohládají 90% trhu, nebo okolo 90%. Asi jste zaznamenali, před pár lety vlastně tu Alteru koupil Intel, což si myslím, že celkově to odvětví dost nakoplo směrem k tomu high performance computingu, o kterém ještě budu trošku mluvit. Oba jsou to průkovníci, začínali zhruba v polovině 80. let, jak už jsem říkal, ten Xilinx vydal první vlastně FPGA v roce 85, který mělo teda těch 64 těch hradel, no dneska ty nejlepší čipy mají přes, to už jsem taky říkal, okolo 10 milionů těch logických, teda logických bloků. Tak, teď k tomu HPC. Už od 90. let se vlastně zmiňuje to, že by bylo jako logicky některé úlohy neřešit univerzálně, jak jsem říkal, ale pomocí akcelerace, právě pomocí třeba těch hradlových polí. Takže už prostě v 90. letech na to vyšlo hodně článků, po roce 2000 ještě víc, jakoby v té akademické sféře. Například řešili se s tím různý prolomení šifer, přímo třeba vlastně na FELU, na katedře počítačů tady v Praze, a teď vlastně ty lidi jsou se mnou na FITu, tak sestavili stroj, který lámal šifru DES, dokonce i spolupracovali ohledně toho vlastně jakoby s policií České republiky a byli schopní, vlastně to byla takováhle krabice, která se jmenovala Copacabana, pořád ji tam máme vystavenou, teď už je samozřejmě zastaralá, ta obsahovala několik desítek těch FPGA čipů v té době jakoby nejnovějších a byla schopná vlastně nahradit práci asi kolem 50 000 běžných jako stolních počítačů. To znamená, oni lámali tu šifru tady na tom zařízení, který bralo okolo 500 W, myslím, tak vlastně to bylo jako kdyby zapojili 50 000 počítačů v té době, to bylo někdy okolo roku 2005, a rozdistribuovali na ně vlastně ten jakoby ten šifrovaný materiál a pak se to teda lámalo hrubou silou. To znamená, zkoušeli se všechny kombinace, které se vlastně vešly do té dílky té šifry. No a byli schopni, já mám pocit, že to prostě třeba za den, za dva to běželo a byli schopni to prolomit, jo. Což jako teda nikdo nečekal, a pak z toho byly i docela, byly z toho pěkný jakoby nějaký články a úspěchy vědecký. První komerční pokusy po roce 2010. Ono jakoby dneska tady ty různý pomocní akcelerátory, které jsou založeny na těch hradlových polích, používá docela jakoby relativně dost lidí nebo společností, ale moc se jako zase o tom nějak tak jakoby nepíše. Jo, asi to je trošku ve stínu, vlastně po roce 2000 přišel ten jakoby boom těch univerzálně programovatelných grafických karet a tohle to trošičku jakoby zapadlo. Ale například v roce 2014 tak Microsoft nasadil takovýhle akcelerátor na vlastně ten vyhledávací jakoby engine, na ten Bing, a v podstatě je jistý, že Google to taky používá, i když o tom úplně jakoby se nemluví. Protože právě to umožňuje takový ty extrémně rychlý odezvy, když prostě necháváte prohledávat databáze, prostě kde je miliarda, nebo ne miliarda, tam jsou prostě desítky, stovky miliard záznamů a vy potřebujete rychle prostě dostat ty data, že jo, tak tohle je jeden ze způsobů, kde se to dá použít.
relativně krátce, tak třeba rok, dva zpátky, tak se začaly objevovat jakoby FPGA akcelerátory neuronových sítí anebo aplikací týkající se machine learningu. Což jsou teďka, že jo, je to takový boom, hlavně ty hluboký neuronové sítě. Tam je to relativně složitý to nastavit, aby to FPGA jakoby fungovalo tak, jak máte, ale některým jakoby společnostem se to povedlo a typicky teď, jako když třeba byste používali, zase teda zmíním ten Microsoft, což nevím, jestli je vhodný tady na té konferenci, tak kdybyste používali třeba Azure, tak tam je vlastně, což je cloudová platforma od Microsoftu, tak tam vlastně machine learning je z velké části akcelerovaný právě těma hradlovýma polema. No a jinak o tom se v podstatě vůbec nemluví, ale když třeba vidíte nějaký takový ty přenosy od, já nevím, typicky třeba Japonci v tom vedou, že prostě zatímco my tady máme Full HD video a jsme rádi, tak oni už prostě natáčí ve 4K a teď to streamujou do celého světa a teďka 8K a tak dále, tak asi jste si říkali, že prostě jak je možný, že to spočítají na nějakým i třeba výkonným počítači, protože je to prostě hrozně jakoby náročný a oni jsou schopní to nacpat prostě do kamery nebo prostě do nějaký televize a to je právě tím, že tam se používají taky ty hradlové pole, které nějakým způsobem jsou v tu chvíli nastavené, aby dělali to, co mají a to umí nesmírně rychle, takže jsou schopní zpracovávat prostě velký bitový toky. Tím se teďka trošku tady dostávám na půdu takzvaných DSP čipů, což jsou nějaký signálový procesory, ale ty vlastně fungují na podobném principu. Většinou jsou to nějaký základní matematické operace nebo i trošku složitější, jako třeba Fourierova transformace a tak dále, které se právě akcelerují pomocí těch hradlových polí. Tak. FPGA a OpenCL, to je teďka hodně zajímavý směr, nebo aspoň mě přijde zajímavý. Ten OpenCL je univerzální jazyk pro vysokovýkonové výpočty. Je v podstatě to takový konsorcium, který sdružuje všechny přední výrobce a jeho cílem je používat nebo navrhnout a udržovat jazyk, který nějakým způsobem je podobný C-čku a hodí se na tyhle ty vysokovýkonové výpočty. Používá nějaký kernely, což jsou nějaké jako funkce, které běží na externím akcelerátoru. No a jejich nejdůležitějším vlastně záměrem je, aby tady ten OpenCL byl univerzální přes různé platformy. To znamená, napíšete kód, který je v OpenCL, máte k dispozici procesor, mnohojádrový, pustíte ho tam a ono se to využije maximálně. Máte k dispozici GPU, ten samý kód, vemete, pustíte ho tam. Právě, že i cílem je, aby tohle OpenCL běželo na tom FPGA. Tam to samozřejmě bude trošku jinak, zatímco tam ty procesory, to jakoby, ten kód jakoby probíhají, tak u těch FPGAček je vlastně cílem, aby se na základě toho OpenCL takzvaně sesyntetizovala ta konfigurace nebo ten hardware a nastavil se do toho FPGA, který bude schopný to nějakým způsobem řešit. Zatím, nebo aspoň co, když já jsem s tím něco programoval, úplně to nebylo jako stejný. Jo? Když prostě jeden kód pustíte na CPU, GPU, FPGA, ten samej, tak on třeba proběhne, ale rozhodně jako nevyužije to zařízení na maximum. Vždycky se to musí trošičku ladit tomu zařízení, no? Ale je to rozhodně dobrý krok jako kupředu. No? Jo, tak tady jsem vám měl ukázat přehled nějakých moderních FPGA, ale bohužel jsem si vzal špatnou verzi slajdu, takže vám to neukážu. Každopádně cílem bylo teda ty typy, to si snadno najdete na internetu, teďka ty nejnovější, jak jsem říkal, mají okolo 10 milionů těch logických hradel, jsou relativně velký, okolo 600-700 vlastně čtverečních milimetrů a jsou vyrobený většinou, tak třeba používají technologii výroby tak o krok nebo o node, o dva zpátky než moderní procesory. To znamená, když se třeba teďka procesory vyrábějí na řekněme 7-10 nanometrech, tak ty FPGAčka většinou byly na 14. I když je pravda, že teďka jeden z těch nových typů, nespomenu si bohužel název takto, tak mám pocit, že minimálně se plánuje, že se bude vyrábět vlastně v Taiwan Semiconductor taky na 7 nanometrech, což samozřejmě umožní, že ho to zmenšit a nacpat víc těch logických bloků do jednoho toho FPGA a případně víc těch hard-coded IP věcí, jako jsou ty procesorové jádra, řadiče a tak dále. Tak my už teď musíme končit, takže závěr a jestli jsou nějaký dotazy. Jako datově. Jo, jasně. Takže jak je velká konfigurace datově takového FPGAčka? To strašně jakoby záleží, co tam všechno v tom jako chcete nastavit, ale... Kdybych chtěl využít plně... Jo. Jasně.
No já jako se přiznám, že s těma největšíma, nejmodernějšíma jsem zatím nepracoval, ale u těch menších jsou to, jakoby začíná to třeba na jednotkách, desítkách, megabitů, jo, u těch velkých si nejsem jistý úplně. Já nevím, jestli tam se nepoužívá třeba nějaká komprese nebo tak něco. Takže bych, a ono hlavně si myslím, že ta konfigurace nějakým způsobem je vždycky závislá na tom vývojovém prostředí, kde se to dělá. Ale myslím si, takhle přenáší se to tam vlastně, nebo takhle odhadnuto, přenáší se to tam s těma, co já pracuju, přes USB rozhraní nějaký dvojkový, takže není nic extra rychlého a trvá to jako pak vteřiny, desítky vteřin, jo, podle toho, jak je to velký, no, takže asi tak. Takže z toho vyplývá, že to bude tak jako v megabajtech, bych to typoval. Ano. Takže jak je těžký s tím začít a kolik stojí ty kity? Ty kity jsou docela jakoby laciný, nebo jako relativně. Myslím si, že to bude podobně jako u toho Arduina třeba, nebo já teď nemám v hlavě teda, kolik stojí ty Arduino věci, ale ty kity, myslím si, že tak třeba od 1000–2000 korun se dá koupit nějaký spíš to menší FPGAčko, ale ono vlastně dostanete celý ten devboard, který má na sobě různý přepínače, různý diodky, takže si tam můžete právě snadno udělat nějaký takovýhle Hello World program, že třeba typická úloha pro začátek je, že si tam vytvoříte nějakou sčítačku, kde přepínáte tlačítka a ona vám podle toho, jak to sčítá, tak se vám tam rozsvěcují ty diody, nebo je tam prostě nějaký třeba segmentový displej u těch větších, možná i nějaký grafický. Takže myslím si nízký jednotky tisíců korun a začít s tím asi nebude problém. No. Já pracuji s tím HDLkem spíš, ale myslím si, že jo. A pokud třeba, jak říkám, jestli jste třeba programovali v Pascalu nebo to, tak to opravdu vypadá dost podobně. Tam spíš ten jazyk jako takovej se učí dobře, spíš člověk musí na začátku jakoby trošku si zvyknout na to, že to není programovací jazyk. Není to prostě imperativní, sekvenční prostě program, který říká udělej tohle. Ale já mu vlastně jakoby se nad tím musím zamyslet jinak a říct mu, takhle mi to vytvoř, aby to dělalo tohle a když se změní tohle, tak na to zareaguj takhle. Jo, je to trošku takový, jako vypadá to jako událostma řízený programování v podstatě, že tam odchytáváte nějaký signály, když se něco změnilo, tak na to zareaguj třeba a tak dále. A většinou to běží v nějaký nekonečný smyčce, protože prostě ten hardware běží a zpracovává co mu dá, no. Prosím. No. No, takhle, já v podstatě zatím, takže jaký kity teda my používáme, my jakoby zatím jedeme na relativně starých jakoby Spartanách, vlastně máme nějaký kity od Basis 2, 3, což jsou dost starý, tam jsou nějaký Spartany, ty čipy. Teď právě plánujeme koupit něco nového ve formě spíš té akcelerační karty do PCI, ale to ještě jakoby nemáme, to je relativně už drahá záležitost, jakoby minimálně v desítkách, možná i stovkách tisíc, tak uvidíme, jestli jako na to právě fakulta najde peníze. No. Takže zatím jsou to opravdu takovýhle jednoduchý, víceméně devboardy nebo Zinc třeba připojený přes vlastně USB rozhraní. Jo, já bych jako osobně právě rád potom v budoucna spíš používal. Tak, přípavky, jo. Ono totiž, jak bych to řekl, vy jste vlastně nakousto, že vlastně, jakoby já jsem v rámci naší katedry, už musím končit, tak jenom super stručně, já jsem v rámci naší katedry jediný, kdo se zaměřuje na to HPC a teď jsem s tím relativně jakoby začal, jsem předtím dělal GPU, prostě programování a v ostatní spíš se zaměřuju jakoby na víc ty technické věci a verifikaci, bezpečnost a tak dále. No. Dobře, tak díky. Děkuji vám za pozornost.